Z Business Boosteru můžete vyexportovat e-mailové kontakty do Google tabulky nebo CSV souborů a naimportovat je do S-Clicku. Díky tomu můžete cílit online reklamu na kontakty ze své obchodní databáze. V dnešním krátkém videu vám ukážu, jak na to. Nejdříve vyexportujte databázi z Business Boosteru do Google tabulky. E-maily, které chcete naimportovat do S-Clicku, si označte a skopírujte je do textového souboru. K tomu vám stačí program Poznámkový blok, který je součástí Windows. Soubor si uložte. Přípona souboru musí být CSV. Teď si otevřete S-Click, záložku nástroje Retargeting a vytvořte si seznam zákazníků. Nahrajte sem soubor ve formátu CSV, který jste před chvilkou vytvořili. S-Clicku trvá několik hodin, než váš seznam spáruje s uživateli seznamu. Maximálně by to mělo trvat 24 hodin. A to je všechno. Business Booster CRM system.